Protože z Darnady jsem toho nového videa. Je to FIFA 10 a hrajeme proti... Ježiš... Oldham Athletic. Proti nějakému týmu, nevím kdo to je, ale vůbec nevím, proč to se mnou hraje. A hraju za Manchester City proti Oldham Athletic. A můžeme jít do toho, spouští se nám to. Nějaký polský tým asi. Jedna nula vedem. Super. Jo. Ale nejsou špatný. Nejsou Počáme, Bajor! Jééé... Byla škoda. Jééé... To byla škoda! Sakryš, nevadí, ale... No lidi, já to stopnu, tak se hodíme za chvíli. Jsem tu zpět, musím to rychle dohrát. Ne, ty jo, jdeš po ně. Co to? Já jsem to netrefil. Joey! Sakryš! Já to třeba rychle dohrát. Já jsem mu Pěkný gol máme. To je moc. Thank you.
Nepůjde, to je... Lidi, počkejte, já něco zkusím. Herní nastavení. No tady to není. Čas, ok, je to volno, super. Portugalsko. Jak to, že já nemůžu asi až prdelné snad? Ty vole. Musíme zkoušet střílet z dálky. Proč tak vedle? Trefím dřevo, to je prostě... To je udělaný na schvál. Thank you.
nedá. Ty vole! Proč? Ale pěkně no, hele. Ty vole, mě zřejmě normálně. Vyhráli jsme 2-0. No nic, tak já to ukončím tak.